Takže čau, tady Chora a vítejte u posledního dílu The Legend of Korra. Tenhle díl je strašně opožděný, ale to je podle mě celkem jedno, nejbrž. Já jsem tak, nechci říct, že jsem to plánoval nedodělat, ale ten poslední boss battle jsem mi zaprvé ztratil, jako než bych ho nenahrál. Já jsem ho nahrál, byl v pohodě sestříhaný, ale nikdy jsem neuploadnul, protože to byl fakt strašný. A teď jsme tu, no, tak jdem dodělat. Dotočit spíš. Přišel jsem asi, asi o dva kompy za tu dobu, takže o dva kompy, o dva systémy, komp je furt stejný v pohodě, akorát dostal pár upgradeů od naposledíška. Ajaj, co nemáte dělat? Ten na mě jak točí. No, jde o to, že ten boss je prostě strašně nezáživný a tak jsem se rozhodl, že ho prostě nenatočím, no tak. Tak jsem ho jakože natočím, a ne, že ho nikdy nenahraju a taky jsem ho nenahrál. Ale teďka nějaká dobrá duše v komentech poprosila, žádala o to, ať ho nahraju, tak ho nahrávám, no. Musel jsem ho natočit znova, což mi ovšem nevadí, až na to, jak ten boss bydl hrozný, mám tu hru celkem rád. Takže si znova rád očísnu, jak se to hraje. Opravdu si nepamatuju nic. Takže asi tak nějak, no. Maj, cítíte. Jo, já jsem ho měl vysát. Problém s tím boss battlem je, že zjistíme nečekaný fakt, a to, že Hundun, nebo jak se jmenuje ten prostě japonský šaman, čínský šaman spíš, tak ten má na zádech vlastně svého bratra, takový prostě skoro kamen mudr suplot, prostě má na zádech nějakýho, má k sobě přirostlý nějakýho random týpka. Je to divný, jo, vypadá to divně. A uvidíte sami, to bude, jen se zabiju tady ty malý blechťáky, tak to tady bude. Ten boss, ten příběh, s příběhem, já nevím, protože příběh je strašně směšný podle mě. Nýbrž je o ničem, úplně o ničem, prostě totálně. Nějaký random dědek prostě na svou stranu dostal duchy a chi blockery, kteří už dávno nemají důvod ani existovat. A tady ten dědek představuje největší hrozbu pro Avatara. Tady uvidíte Harry Potter, kamen mudr suplot. But Korra, you haven't had a chance to meet my brother yet. The one you wounded all those years ago. Whoa. Now you will truly face the chaos. No, a tady začíná zábava. Já to nejspíš projedu párkrát, já jsem si nějaký playtermíní a tak to bude konec. Problém s tím bossem je taky to, že má checkpointy. Z nějakého důvodu jsou checkpointy na bossovi, což se mi nelíbí. Absolutně prostě se mi to nelíbí. Nedokážu si představit, dlouho bych tady toho hezdíkom se zabil, kdyby tam ty checkpointy nebyly. Ale jsou fakt jsem to nikdy neviděl prostě, nebo jsem to spíš nikdy nechtěl vidět. Ještě k tomu ten boss úplně nechutný, než by vypadal nechutně, ale prostě, já nevím, mít dva dětky v sobě přerostlý zády, je takový, jako, nevím. Ještě jiný, co dělá, je toto, a pak na vás hází nějaký, jak to říká, uhoře, a to už je prostě konec úplně. Nakonec ho zničíte tak, že asi čtyřikrát po sobě vyvoláte avatarský stádiu. Už ho vyvolat teď? Jak se dělá vůbec? To se pak nepamatuju. Myslím, že se mi to povedlo. Nejspíš umřu. Párkrát jen, protože se snažím udělat ten skupený avatar stát. Ne, já se ještě nemůžu. Tak jsem mrtvý. Co mě zajímalo je to, jak se ekvipujou itemy. Já vím, že to šlo. Já je mám nakoupený aktivně, ale fakt nevím, jak se ekvipují. To mě... Můžu mít víc těch hodíček? 3 můžu mít, to je skvělé. No. Thank you. Come again. Ale fakt, jak se to? Jak se ekvipují itemy? No. To je záhada pro jiný den, zatím začnu kontinuovat. To půjde nějak, to nějak půjde, si pak nemůžu vzpomenout jak, ale...
Možná musíme otevřít menu. Že by to... Oh, jistě. Jistě. Proč nemít inventář dostupný přímo zde? Já jsem na to zapomněl. Ne! A vidíte, on dělá takový strašný damage pořád, mě to úplně vadí. On to chvilku vypadá, že jsme úplně beznadějní proti němu. Když mu děláme fakt strašně málo, musíme být extrémně opatrní. A v posledních prostě chvilkách, to mám ta hra na posledních chvilkách, prostě po tady teď to bude fakt trvat dlouho, bude trošku hladka, víte. A potom se mu je dostatečně uberem, tak dostaneme možnost od té hry užít to stadium avatara zcela zdarma, kolikrát chceme po sobě. A tím ho zničíme prostě. Akorát musíme nějak přežít do té části. Ježišmarja! Já vám říkám, ten boss je tak špatně vymýšlený. On je prostě mega, on je fakt obrovský ten boss, můžete prostě vidět. A tím jeho útokům se prostě nedá vyhnout. A bloknout je takřka zázrak. Budu se spíš pokusit o ty bloky, protože vyhnout se tím útokům je prostě nemožné. Pro tom točení se, jestli mi dá vyhnout. A no pár si mi dá vyhnout, pro tady ty lehký útoky. Jsi měl broknu zrovna, nevadí, jsem zase tolik neudělal. On pak udělá to, že skočí, tady jsou taky ostrůvky okolo, můžete vidět. A on se na ně portne a bude na nás házet věci z těch ostrovků. A to je otravné jak prase, protože jediný co na dálku je ta voda. A ta mu skoro nic nedělá, jak můžete vidět, takže... To je potom strašná zábava, no, jak na tom ostrovku. Já mám ten, i ten, co vyvolává Avatar Stadium, takže... To by mohlo být v pohodě celkem ve výsledku. Ale ne. To bych radši moc neblokoval, fakt nevím, jestli to jde. Zkusíme. Super, no. Teď jsem byl na zemi a nemohl jsem se hýbat. Proč mě dostal do kombíčka? Avatar State. Jo, to jsem přesně nechtěl. Já jsem použil ten item na wow, ok. Doufám, že víte, co přesně jsem nechtěl. No nic, doufám, že jsem trošku pak spíme, ten moment. Jsme se z něj mohli potom pěkně hýnout. Já jsem si neměl XP tu zemi. Já jsem se ho nevyxpil! Ježišmarja. Dobrá, můžeme se vyhýlovat ze země potom. Když uděláme level up na ní a můžeme se vyhýlovat z toho ohně, když se teďka dost do XP. I když nevím, jak si s tím ohněm, ta z toho zemi budu věřit. Ta země je fakt na hodně velkou nízkou vzdálenost. Já to možná budu muset pauznout zatím. Ladies and gentlemen. Protože vypadá, že přišel a nevíte nebo ještě. No, uvidíme. Zatím můžeme hrát sklidně. Jo, je tady. Dobrá, já to zatím pauznu. Potom to rezumnu, až přijde čas. Zatím se mějte a video bude v celku, nemáte si čeho bát. Takže, jsme tady zpět. Je tak otravný. Ne, to je tohle. Mě tam se vrstně návrat. Teďka už by měl přijde čas, kdy bude odskakovat. Proto možná nemůžu vyjít nic. Co odskočí? Je pryč. Sadnuli. Pryč. Ten konec je fakt epický, jak máte ten Avatar Star, dopadne do kopete, prostě do paněra, ale... Ale není to... Není to zábava. Je to prostě epické. Pamatujte si... Hop.
No, můžu zkusit taky counterattack někdy. Mám ještě dva healovací ty. Healovací pičoviny. Tady tomu se fakt strašně špatně vyhýbá. Protože on vždycky padá, že je konec. Ale ve skutečnosti ne, ve skutečnosti je to teprve začátek. Dobře, blok. Jo! To se mi líbí. Tady teď se znakujeme. Tam je. Teď tenhle? Snad? Ne, on se může co, teďka už mizí. Jo. Taky falš? Tam je pravý. Tak nic poslední. Mohl bys mě zkusit hodit kamenem. To není nespěkný kamen. A teď jenom to fakt nemám rád. Strašně dlouhý a nepředpovídatelný. No, já s tou svojí vodou tady. Mě fakt vadí, že ta voda, já mám na max. A že dělá tak strašně málo. Jde mu ubrat ten poslední kousíček, on potom určitě něco udělá, že pak půjde... Ty, už jsem ubral tolik? No, minule jsem neblokoval, jak jsem hrál, možná proto mi to... Ty jo, to se omlouvám, jsem si nedal tichý režim na mobilu. To je chyba, a ještě nikdy můžu napsat na Steam a na Skype. Tam si taky nedal tichý režim. Jo, já jsem nějak tušel, že to nebude chodit, ne? Zase ten poslední! Zase pak může stát jenom mě, toto. No zase, nějaký point zase půjde za náma dolů. Už si pak nepamatuju, jak to probíhalo. Ale, o ne, to jsem nechtěl, že za náma jde dolů. Tak nic. Jsem mohl ještě nechat, ten kamen dělat už celkem dost. Ne? Tak a teď nevím, jestli tohle je dobře nebo špatně, že je tady s náma. Mám ještě jeden ten, mám... Já pěrdole! Já mám ještě jednu healovací kadinku normální. A on si... On se bude točit, že? Jo, on dělá tohle i tady. Tasko, jestli to je dobře nebo ne. Ten blok s tím ohněm vypadá celkem epický, mohlo by to dělat nějaký damage navíc? Oh yeah, mám nějaký achievement. To je sexy. Sportuje nahoru, nebo mě přepadne. Všem, že? Tak to není špatný, že? Se vyhnul tímhle. No, já zase tady dole. To měl význam, že? Já jsem to blokl? Ty jo, tak to jsem neměl ani v plánu, já jsem chtěl dožnout a spotkal jsem si šudlík. I když jsou úplně na opačné straně. Oh. To dělají tady? Tak to ne, to se mně nelíbí vůbec. Tak nic. To jenom se fakt dá fakt efektivně jenom dojít. Tak ty bude nahoře. Já fakt nevím, k čemu je to dobré. Já fakt nevím, proč to dělá. Fakt mi to jako... Ne! Já se měl bloknout! Přesně takhle se to bloknout. My moment. Tak můžeme pokračovat. A tohle je přesně ten důvod, proč nenahrávám pořád. Můžu nahrát opravdu jen ve velmi specifický čas, protože takhle mě furt někdo otravuje. Tak já bych mohl použít ten Avatar State, ale fakt nevím, jak se používá. Takže to jdu zjistit. Okay. Zjistil jsem to. Ok, super. To mě bude stát moji vodičku. Nevím, jestli nějaký checkpoint existuje i tady. Jsem fakt nevěděl, to jsem dal poprvé. Jsem to hrál naposled. Blok. Nice. Jsme rádi, že má tu tendenci si tam zazpomínat na dobrý časy nahoře.
Protože tady dole proti němu nemám žádnou šanci, je se svýma blokovějícíma skillama. To jsem měl bloknout. To prostě bez prdele jsem prostě použil perfektní čas. Málo jsem klikal, škoda. Mohl by tady být nějaký a nějaký checkpoint. Protože jsme busy ten tak trošku. Tak fakt minule jsem neblokoval a bylo to mi neukrat těžké. No. Já jsem vždycky vzpomínal ty dodge, protože jsou rychlejší a vypadají daleko hustěji. A to je chyba. A on už nedělal ten svůj točící manévr, ten mě fakt strašně vadí vždycky, protože před ním se nedalo nějak utýct, já jsem před ním utíkal ohněm. Teďka. Minule mě to nenapadlo, minule jsem ohně vůbec nepoužíval. No, tak by mohl být nějaký ten checkpoint, takže jo. Nějaký ten cutscene zase. Ajajaj, to si ne, to není dobré. Hej, tyku, ty pomačka mi... No, mám dvakrát lega minule, takže si nemůžu stěžovat. Víš to, že si nemůžu přihazovat elementy v pádu, protože to mě... Ojej. A ne, dobře, to není dobrý, to nejsou úhody. Ne, on ještě jednou, cože? Tak, tohle už taky můžu blokovat, předtím jsem radši utíkal, předtím si celkem špatně utíká, věřím pravdu. No, musím říct, je to mnohem lehčí než minule. A minule jsem si stěžoval, že to je lehký a trvalo mi to dvakrát tak dlouho, už je tady. Možná ten točící manévr nedělá, protože jsem, ne, on si taky odstupuje ve mně. Tak to fakt nevím, ježiši Maria, tak to je můj konec zase. Tak nic, to je můj konec, no. Ujjjjjjj. Ne, jde nahoru, doufám, že jde dál do nás a můžu po něm hodit shooter. Ne, nemůžu po něm hodit shooter. Super. Dostanu Avatar State, ten by nás mohl krapet healnout. Ne, a naopak. Jsem čekal, jsme v Avatar Stateu trošku neporazitelní, ne? Dobře, checkpoint. Ne? Tak ne. Nebo jo? Jo, tady začíná ta epická část, to je úplně prostě, kdy mi to fakt připadlo hodně easy. Protože tady to už je fakt jenom dorážka, my jsme to bossa jakoby porazili. Fakt kruťárna toto. Do téhle doby mě ten boss nebavil a teď když to je... No pojď, zblankíme. No ona zní teďka, nebo zněla, jak nějaký prostě, jak nějaký archmák, nebo něco takový, nějaká prostě velká ochránkyně prostě celé planety, ale nic takového by ve skutečnosti neřekla, to víme prostě, všichni kdo ji znají. No a to je konec. Aha. To jsem nevěděl, který to je čudlík, pokud mi to trvalo. Můžete slyšet, jak dramaticky klikám. Jo. A nevím, která je levá, takže budu točit s obouma. A co tady musím zmáčknout? Tak. A je počinu. No, ještě nějak jako... Oh, vysát to musíme. Ta animace těch cutscene je fakt divná. Někdy vypadá... No, já jsem říkal, že můžu někdo napsat Skype. Může to, no může. Ta animace je prostě, je určitě víc, že ji nedělala Nickelodeon, i když možná jo, ale ne stejný studio, jako
ten seriál, protože ty tváře a tělné proporce někdy vypadají strašně divně v těch animacích. Jestli si máte někdy, Kora má někdy prostě úplně pucatou tvář totálně. A ne, že bych si stěžoval, ty kacíny jsou fakt pěkný, jaký animovaný kacíny by se mi líbilo ve více hrách. Ale... prostě není to, není to, no. To jenom chci poznačit na to, že to není to samé jak ten seriál. Turns out I also have to answer for things I did 100 lifetimes ago. Well, at least after that, facing Tano and the Wolfbeth should be no problem. A to je konec. Čekaj titulky? A no, to... tak jo, tak jdeme ještě. Miluju své přátelé, ne. Moment. Tak, vyřešeno. Vyřešeno. Tak, za to se fakt omlouvám, to bylo retardované. Já to většinou vypínám před začátkem natáčení. Jak jsem zapomněl. A kromě toho, že mám svoje normální jadry, jako mě by se líbilo, kdyby nějaký z těch skinů byla uniforma prostě do... Oni mají nějak malo hapek, ne? No a do toho navrhou titulky. Nebo to takový jednoduchý celkem, tak do toho můžu povídat, co by to je konečný verdikt na celou hru, což jsem slíbil, že udělám video úplně zvlášť, ale to se nehodí. Ta hra je skvělá. Každému, kdo má rád, i kdo nemá rád Koru, tak tomu to doporučuju. Jestli to sežene jde ve slevě prostě za pár korunek, tak do toho prostě. Je to celkem zábavná hra. Jediné, co mě štve, je, že tam mohli dát multiák. Kdyby to mělo multiák, tak bych řekl, že to je úžasná hra. Možná hra, která se rovná prostě hrám, jako je... ne, teď to nedokážu s ním porovnat. Řekl bych, že... chtěl jsem říct Mass Effect, ale vím, že bych měl jako celkem sračky, nevře Mass Effectu se aspoň u mě nevyrovná nic, maximálně Dragon Age. On se to na stejný úrovni u mě. Je to prostě dobrá hra, jo? Je to dobrá hra, jestli seženete za těch pár korun, kupte ji všem svým přátelům. Je to prostě skvělé. Je to skvělá zábava, aspoň na chviličku, když už nic. Má jistý části, která vás nutí pochybovat o životě. Takový ty části typu, kde či blokři spolupracují s dušema. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě... kdo viděl moje díl Let's Play, ví, na co tady, kvůli čemu tady brečím pořád. A ví, co mi na té hře vadí. Jenom si říct, že ji doporučuji nakonec. I když jsem prvně zněl celkem negativisticky kvůli tomu boss battlu, který mě poprvé fakt nebavil. A teďka už celkem jo, abych řekl pravdu. Klidně bych se dal znova. Možná teď tím, že jsem neblokoval, ten boss battle mě zabral fakt hodně dlouho. Takže... jo? A je tuhle hudbu pamilu na konci. Líbí se mi taky, že to je udělaný jak epizoda toho seriálu. Že jsou tam ty animované cutscény a zhruba dějově to má obsah toho jednoho dílu. I když příběh téhle hry nemá žádný smysl, žádnou spojitost s dějem téměř, ale jo, jako je to pěkná hra. Já můžu to tady obkecávat tady těma svýma rádoby názorama celý den, ale prostě skvělá hra. Let's play ukončen, jako první snad, protože většinou let's play ukončuju uprostřed z nějakého random důvodu. Každopádně teďka mám v plánu let's play Alien vs Predator. Nějaká dobrá duše mi v komentech taky jednou řekla, že bych měl hrát hry, které nikdo nehraje. Nevšiml jsem si, že by někdo hrál moc Alien vs Predator, tak je to celkem stará hra, takže bych chtěl celkem oživit a přinést ji vám. Jako něco na koukání. Je to dobrá hra, já jsem hrál kampaň za Aliena, za Predatora, za Mariňáka nikdy. Za Mariňáka budeme začínat, protože to je prakticky první příběhová kampaň, co on to nabídne. Takže nejbrž jsem co děje, tak já zatím valím, čaute.